Tak já bych vás chtěl všechny přivítat na našem ranním bloku a na našem třetím dni konference Child Mephisto 3. Čekají nás krásná témata. Začneme putníkem, který uvede přes prezentaci na téma Řád zlatého úsvitu v moderních dějinách, co se dělo po roce 1930. Pak bude pan Ivan Šebesta s novým éonem v učení Telémy. Následuje Igor Knašovický, Svobodomúráři a slovenský štát. A potom to uzavře Tomáš Kubisa, mysticismus a magia počas slovenského štátu 1939 až 1945 v 50. rokoch. A jak jste si všimli, sluníčko nám už vyšlo, ale to nevadí, protože s opravdovým zlatým úsvitem přichází putník. Dobré ráno všem, děkuji za hezké přivítání a já bych se bez nějakých prodlev pustil do přednášky, protože čas se nám krátí, máme na to jenom půl hodky. Takže další slide, poprosím. Skvěle. Co nás v dnešní krátce přednášce čeká? Trošku se podíváme na to, co to vlastně ten zlatý úsvit je. Podíváme se v rychlosti na jeho vznik a rozpad. Pak se podíváme na postavu Roberta Felkina, Nový Zéland a chrám Várera, respektive Smaragdus Thesales. Pak se podíváme na osobu Izraela Regardiho a pár dalších lidí, které proběhneme v krátkosti a uvidíme, kolik nám zbyde času. A pak závěr. Takže poprosím další slide. Co to vlastně ten zlatý úsvit je? Zlatý úsvit byl řádem zasvěcovacím, iniciačním a magickým působícím zejména v Británii a ve Spojených státech. Dokonce měl jeden chrám v Paříži jeden čas. Poprosím další slide. Čím byl zlatý úsvit specifický? Zlatý úsvit byl totiž to vnějším řádem. Je potřeba si uvědomit, že to, co my dneska známe pod pojmem zlatý úsvit, tak byla jenom vnější struktura. Vnitřní struktuře se dostaneme za chvíli. Ta se jmenovala RR et AC, Rosae Rubae et Aurae Crucis a byla navázána na Rose Cruciani. Čím byl zlatý úsvit specifický ve své době? První taková záležitost je, že přijímalo ženy, v podstatě například na rozdíl od zednářů, a dá se říct, že zlatý úsvit byl takovou trochu jako revoltou vůči standardnímu zednářství ve Velké Británii v koncem 19. začátkem 20. století. Bylo to zejména z toho důvodu, že v té době už zednářství byl spíše takový jako gentlemanský klub a už se tam ta magie neprovozovala, takže v podstatě zakladatelé zlatého úsvitu chtěli primárně věnovat se magii a zároveň tam chtěli být i ženy. Další specifikum zlatého úsvitu je ten, že většina členů byli umělci. Například, když se podíváme na rozdíl od francouzské vetve, západní ezoterní tradice, která byla spíše jako vědecká, byli tam spíše doktoři a podobně. U toho zlatého úsvitu to byli zejména umělci a vlastně to byl i ten důvod, proč je ta větva té anglické ezoterní tradice trošku jiná například od té francouzské. Není tak kvázi vědecká, co jako nemyslím jako pejorativně, a je opravdu spíše zaměřena na barvy, vizualizaci, imaginaci, nějakou vnitřní gnózi a podobně. Zároveň zlatý úsvit právě jako přinesl spoustu nových prvků do magii. Jednalo se například o používání vizualizace a božských forem, když si při praxi nebo při iniciačních rituálech jednotliví úředníci vlastně vizualizovali sami sebe ve formě nejčastěji egyptských božstev. Zároveň se pracovalo i s vizualizací aktivací nějakých psychických center, většinou známe jako čakry a podobně. Další velmi důležitý a nový prvek byla vlastně Enochiana, kterou opět vrátili zpátky do nějakého magického povědomí. A poslední za mě taky jako velmi výrazný prvek byly používání barev a barviček. Možná znáte fotky jako některých rituálních nástrojů zlatého úsvitu a jsou takové, jako působí to až uměle trošku. Ale ono to má vlastně svůj důvod, protože barvy se v zlatém úsvitu používaly následovně. Byly přiřazené barvy všem sefirám na stromě života, všem stezkám
a bylo to rozděleno podle jednotlivých světů ještě. To znamená, vy jste měli v podstatě jako obrovský soubor barev, kdy každá ta barva měla svou nějakou symboliku a nějakým způsobem se používala. Poprosím další slide. Co se týče vnitřního řádu, RRAC, to byl ten opravdový magický řád. Ten zlatý úsvit jako ta vnější struktura sloužila spíše k tomu, aby se člověk naučil takovou tu základní magickou abecedu, naučili ho malý pentagramový rituál, dělal pár meditací, ale v podstatě zejména se učil tu teorii a podstupoval ty iniciace. Pokud byl přijatý do vnitřního řádu, co nemuselo být automatické, vždycky musel být ten člen schválen, a tam už se začala dělat v uvozovkách ta jako pravá magie. Po vstupu a iniciaci do 5. stupně, do stupně Adeptus Minor, v podstatě dostával ten člen vysvětlení, co se v rámci jednotlivých iniciací děje, to znamená, jaké jsou ty vnitřní pochody, co ty úředníci dělají. A kolem těchto rituálů byly vystavěny další rituály, například pro magickou evokaci, tvorbu talismanů, věštění starotu a podobně. No. Byla to v podstatě jako taková jako praktická záležitost s tím, že zároveň sloužili členové vnitřního řádu jako iniciační struktura pro ten vnější řád. To znamená, členové vnitřního řádu byli vždy ti, kteří iniciovali v tom zlatém úsvitu. A poslední taková zajímavá věc toho vnitřního řádu byly takzvané letající svitky neboli flying rolls. A znamenalo to, že členové vnitřního řádu museli to učení dále rozvíjet. To znamená, oni si vzali nějaké téma, vytvořili k tomu nějaký text, mohlo se jednat o nějakou magickou techniku, mohlo se jednat prostě jako o nějaký výzkum a rozdistribuovalo se to mezi ostatní členy. No. V tom momentě v podstatě jako pořád to vědění toho řádu rostlo a úplně jako nestagnovalo. Tak poprosím další slide. Vznik a rozpad. O vzniku a rozpadu Zlatého úsvitu by se dalo jako toho napsat opravdu jako spousta, jako vydalo by to na samostatnou 3hodinovou přednášku bez problému, protože to byl takový chaos a trošku jako s prominutím bordel. A když to zkusíme v rychlosti proběhnout, poprosím další slide. Řád byl založen v roce 1888. Byl založen Williamem Westcottem, Samuelem Mattersem a doktorem Williamem Whitneyem na základě rozluštění tzv. Šifrovaných rukopisů a pak komunikací s paní Sprenglovou. Tady se trošku zastavím. Co se týče komunikací s paní Sprenglovou, říká se, že to bylo v podstatě jako fake, že to neexistovalo, že si to Westcott vymyslel. Je to velmi sporná záležitost, dělalo se k tomu i několik výzkumů, některé jsou za to, že vlastně jako opravdu to bylo, opravdu ty rukopisy byly falešné, respektive rukopisy byly pravé, ale komunikace s paní Sprengel byla falešná. Na druhé straně četl jsem i výzkumy a názory, že vlastně ta komunikace byla v pořádku, protože ti, kteří dělali tu studii té němčiny, tak na to aplikovali moderní němčinu, ale vlastně v té době, kdy se ty dopisy psaly, tak jako pravdě bylo možné, že ta forma té němčiny, ve které ta komunikace probíhala, v podstatě jako byla správná, byla adekvátní té době. V těch šifrovaných rukopisech se nacházely nějaké rituály, na základě kterých pak zejména Matters s Westcottem vytvořili celou tu iniciační strukturu vnějšího řádu a začali v podstatě jako spustili řád Zlatého úsvitu. Korespondence s paní Sprengel podle Westcotta ustala cca v roce 1890, kdy zemřela a paní Sprengel v podstatě jako byla jak kdyby zástupce kontinentálních Rosicruciánů, která dala pověření pro Westcotta a Matterse, že můžou vlastně řád Zlatého úsvitu spustit v Británii. Následně Westcott řekl, že dostal dopis od těch kontinentálních Rosicruciánů, kteří řekli, že nic takého nepovolili a že Westcott s Mattersem jsou jako sami za sebe a prostě jako asi dělají, co chtějí. Bylo do toho zapojený pojem, kterému se říká tajný mistři. Ten pojem je sám o sobě poměrně komplikovaný a složitý, vychází zejména z teozofie, kdy i Blavatská tvrdila, že je v kontaktu s takzvanýma tajnýma mistrama, co měly být na nějaké astrální sféře, prostě jako bytosti, které dosáhly jako té evoluce a prostě jako povznesly se dál. Byla to taková jako celkem móda. Můj osobní názor je ten, že spíše jako ty
ty tajný mistry byli myslení v tomhle případě právě ty kontinentální rozekruciáni, který prostě jako tam tu tradici toho růže a kříže nějakým způsobem měli. A Westcott i díky svým kontaktům v rámci zednářů vlastně tam asi měl nějakou možnost se s nima spojit a vlastně vypracovat rituál pro 5. stupeň a vlastně až v roce 1892, kdy byl znova ten kontakt ustanoven, tak se vytvořil ten vnitřní řád, ten RRHC, o kterém jsme mluvili před chvíli. Proč si myslím, že ty tajný mistři byli kontinentální evropští rozekruciáni? A k tomu se dostaneme u doktora Felkina a u jeho výletu do Evropy. Jo? Ale tam bude hezky vidět, že prostě je možnost, že ty tajní mistři byli právě jako spíše normální žijící lidé z masa a kosti. Rozkvět řádu v podstatě byl ke konci 19. století, v jeho posledním desetiletí. Ve finále měl řád téměř 100 členů, ale pořád se bavíme o tom vnějším řádu, o tom zlatém úsvitu. Ten vnitřní řád měl tak cca 30-40 členů. Jo. Členové pocházeli ze všech společenských vrstev, ale jak jsem říkal, většinou to byli zejména umělci, což se vlastně jako podepsalo i na struktuře a pak podle mě i na tom, jak se ten řád rozpadl. No, ono to je s těma umělcema někdy trošku jako těžké. Tak, odchod Westcotta byla taková, jako to bylo takové první předznamenání konce toho standardního zlatého úsvitu. William Westcott pracoval jako koroner a kvůli své práci a rozporu s Mattersem byl nucen odejít z řádu. Crowley pak jako rozstřížil fámu, že vlastně musel Westcott odejít kvůli tomu, že Matters někde zapomněl řádové dokumenty v podstatě jako v koči a byla tam Westcottova adresa a tak se to dozvěděli jeho nadřízení a prostě řekli, no buď budeš dělat koronera, nebo budeš ve zlatém úsvitu. S velkou pravděpodobností to takhle úplně nebylo, jak to popisuje Crowley. Crowley občas jako rád v těch věcech trošičku mystifikoval. Ale s velkou pravděpodobností se opravdu stalo to, že někdo v podstatě Westcotta v uvozovkách nabonzoval, že je vedoucím členem zlatého úsvitu a vlastně, že provozuje magii a že by to nebylo vhodné, ale rozhodně to nesouviselo s tím, že by se našla někde Westcottova adresa a podobně, protože byli v podstatě v té době Westcott byl určitý zednář, zednáři byli víceméně všude a vlastně jako nebyl to takový problém. A pak i zpětně se ukázalo, že když Westcott se znova vrátil do řádu, tak tam byla normálně jeho adresa, kam prostě jako žáci mohli posílat dokumenty a tak dále. Takže ta adresa nebyl to, co zmiňoval Crowley. Ta adresa nebyl úplně jako zásadní problém. Spíše se opravdu předpokládá, že někdo na něj prostě jako napsal nějaký jako bonzující dopis a některé věci jako hodně nafouklo a to bylo tím důvodem, proč Westcott vlastně musel z řádu odejít. Poprosím další slide. Tak, rozpad řádu. Tady začíná trošku party, protože v podstatě řád se začal rozpadat v té úplně původní formě cca v roce 1899. Vedoucí osobnosti v řádu byly nespokojené s Mattersovým vedením. V podstatě se jednalo o několik věcí. První věc byla ta, že Matters měl monopol na kontakt s tajnými mistry, s těmi, o kterých jsme mluvili, a zároveň hodně často nebyl v Londýně. Většinu času se zdržoval v Paříži a bylo to z toho důvodu, že tam byla jeho manželka Monia Mattersová, která se tam snažila rozběhnout uměleckou kariéru, což jako úplně nevyšlo. Nicméně v podstatě v Londýně, kde bylo ústředí toho řádu, tak nepobýval a neřešil ty věci a ty členové začali být poměrně nespokojení. A pak se začaly spouštět kauzy. Jo. Nejprve se řád rozdělil v roce 1900 od Matterse a byl to zejména ten londýnský chrám, kde byly ty ostatní ústřední postavy. Jako spouštěč byla kauza s Alistairem Crowleym. Ta kauza byla ve finále jako hodně nafouklá a byl to spíše takový vrchol ledovce. Byl to podle mě taková ta finální kapka, kdy oni se v Londýně rozhodli, že Crowley ho prostě do 5. stupně neinicujou
Crowley se samozřejmě trošičku urazil, tak šel za Mattersem do Paříže. Matters mu dal iniciaci, dokonce se spekuluje nad tím, že ani tu iniciaci nedostal, že vlastně dostal jenom chrámové heslo. Crowley se vrátil s pověřením, že mu má sekretářka v podstatě vydat papír o tom, že byl iniciovaný do 5. stupně, což samozřejmě neudělali. Crowley se pak pokusil obsadit britský chrám ve skotském pultu a s mečem a s korunou a pak velkého skotského Crowleyho krála vyvedla policie. Právě po Zlatém světě. Velmi dobře. Jo, samozřejmě. Prosím? Tady byl nad hospodou. A byl nad hospodou, jo. Tak se možná mohli ztratit jako díky té hospodě, jako pak jako na začátku jako ty spotové materiály, jo. Který byl možná na základě toho si to Crowley myslel. Nicméně tohle byla taková jako kauzička, která spíše byla vnitřní než vnější, moc se jako o ní nepsalo, jako pár zpráv proběhlo, ale nebylo to až tak hrozné. Nicméně problém nastal v roce 1901 díky kauze s manželi Horosovými. Tohle byli v podstatě podvodníci, kteří Matterse přesvědčili o tom, že oni jsou tajní mistři. V podstatě Matterse zmanipulovali, řád rozložili, začali lidi vydírat, vytunelovali tam peníze, byly tam nějaké sexuální skandály a tak dále a začalo se to propírat v médiích. Vlastně do novin se dostali, protože oni byli manželé Horosovi zatčeni a oni tvrdili, že oni jsou v podstatě jako vedoucí řádu Zlatého úsvitu. A to spustilo obrovskou mediální kauzu, kde se v podstatě ten řád propíral vlastně jako ve všech novinách. A byly tam nalezeny v podstatě jako ty interní materiály, všechny ty rituály, které se v těch novinách rozebíraly a tak dále. Prostě jako byl to fakt jako celkem průser. A tím pádem na základě těchto věcí se oficiálně řád Zlatého úsvitu rozpadl v roce 1903. Vzniklo několik řádů, Mattersovi loyalisti jsou známí jako Alpha et Omega, což byla jako ve finále jako většina chrámů jak ve Spojených státech, tak jako ve Velké Británii. Pak byla rebelující, vycházející z Londýna Stella Matutina. Tam byli vlastně Florence Ferrová, Dr. Felkin, Brody Hines a takové William Butler Yeats a vlastně jako všechny ty známější osobnosti. A většinou ta Stella Matutina je to, z čeho se dneska vychází v moderním Zlatém úsvitu. Zároveň tam se ještě oddělil mystický řád, který vedl Wade. Wade to jako ten řád a ty rituály jako osekal, udělal z nich takovou jako křesťanskou, mystickou záležitost, která většině lidí nesedla a vlastně jako taky to postupně zakapalo. Definitivní konec v podstatě začal, bylo to na základě jako kulturních změn, dvou světových válek, zároveň umřel Matters. A i když Matters byl velice excentrická osobnost, co se týče z toho magického pohledu, byl opravdu jako v některých věcech genius a byl opravdu jako velice schopný. A zároveň, a k tomu se pak dostaneme u Izraela Regardyho, byly všechny učení bristolského chrámu Stella Matutina cca kolem roku 1930 začaly v podstatě jako vycházet knižně a tím pádem spousta těch členů si řeklo, tohle nemá význam, stejně už všichni o tom vědí, brali to částečně jako zradu a tak dále, ale k této tématu se dostaneme. Tak poprosím další slide. A teďka se dostáváme k té moderní části. Robert Felkin a Nový Zéland. Poprosím další slide. Dr. William Robert Felkin, zakladatel chrámu Smaragdu Talases neboli Smaragdomoří. Do řádu vstoupil v roce 1894 a právě po rozpadu byl jedním ze zakladatelů Stella Matutina. V roce 1912 byl požádán skupinou lidí v oblasti Havelocku na Novém Zélandu, jestli by tam nemohl přijít, udělit jim iniciace a začít tam chrám, takže doktor Felkin ho tam založil. Následně v roce 1914, protože je to třeba si uvědomit, že v podstatě v tom vnitřním řádu pořád měli iniciační rituály jen do toho 5. stupně, vlastně k dalším stupňům iniciační rituály nebyly. Felkin se rozhodl udělat si výlet do Evropy a díky svým kontaktům a kontaktům
několika dalších členů v rámci Zlatého úsvitu a se mu povedlo nakontaktovat na Steinera a Steiner ho skontaktoval s německými rozekruciáni, který mu udělili iniciace do těch dalších stupňů a zároveň i ty rituály. Tady jsou dvě varianty, jak se to odvíjelo. Felkin dostal vlastně od těch německých rozekruciánů jenom iniciace a byly to v podstatě iniciace a on ty iniciační rituály pro Zlatý úsvit vytvořil sám. Další varianta je ta, že prostě jako dostal i ty rituály a zároveň ty iniciace. Ale spíše se předpokládá, že dostal jenom iniciace a samotné ty rituály Felkin vytvořil sám a spíše nebyl zasvěcen do nějakého vyloženě pokračovatele té britské větvy, ale byl to pravděpodobně nějaký německý rozekruciánský řád a ty stupně byly adekvátní k tomu, které on pak vytvořil vlastně pro Zlatý úsvit. Poprosím další slide. Období po Felkinovi, já se trošku vrátím k tomu Felkinovi. On vlastně jako po tom výletě v tom 1914, což byl jako poměrně jako dobrodružný výlet, protože v té době byla vyhlášena jako první světová válka a on uvízl v Německu a vlastně měl velký problém se s rodinou dostat zpátky do Británie a díky zednářům se dostal do Holandska, z Holandska se pak jako dostal do Británie, ale vypadalo to tak, že tam zůstane v podstatě, vyset a že možná půjde i do vězení. Pak vlastně se Felkin přestěhoval na Nový Zéland, protože byl tak trošičku znechucen z těch vnitřních bojů v rámci Stely Matutiny a zároveň on byl doktorem a věnoval se výzkumu tropických chorob, absolvoval několik výletů po Africe a podobně a měl hodně nalomené zdraví, takže v podstatě jako odešel víceméně na odpočinek. Právě jako do té oblasti toho Hemlocku severního a i se svou rodinou s tím, že vlastně po jeho smrti řád vedli vdova a jejich dcera A.H. Campbell, který byl člověk, který vlastně pocházel z Nového Zélandu, ale odešel do Velké Británie, vrátil se s nějakými jako dalšími materiály, hodně se věnoval například Enochiáně a podobně. Počas tohoto období vzniklo několik jako menších skupinek, takových jako podřádů, pracovních skupin a podobně. Například řád kulatého stolu, který vlastně jako vydržel pak i po rozpadu Warrera, respektive Smaragdu moří. Po smrti Felkinových a Campbella se vlastně jako začala ta komunita rozpadat. Ta komunita byla opravdu veliká. Vlastně v období do toho roku 1962 měla cca 150 až 200 členů ta komunita, což jako je poměrně hodně. Oficiálně chrám Smaragd moří ukončil činnost v roce 1978. Bylo to právě díky pokračujícím neshodám, zároveň jako úplně se nevědělo, kam chce ten řád směrovat. Každý z těch vedoucích osobností chtěl ten řád prostě jako směrovat někam jinam. A vlastně rozhádali se natolik, že vlastně jenom v roce 1978 v srpnu prostě rozeslali na všechny dopis. A zavíráme krám, končíme na shledanou, zničili většinu právě jako letajících zbytků, zničili většinu rituálních předmětů. Částečně za rozpadem stál příchod řádu Botan, respektive Borders of the Aditum, a k tomu se taky jako dostaneme trošku jako zpětně. Nicméně, tady se začíná formovat v podstatě jako moderní Zlatý úsvit, tak jak ho známe dnes, protože Pat Salesky, který žil na Novém Zélandu, se dostal nejprve k Regardyho knize, pokusil se založit chrám a vlastně až zpětně zjistil, že na Novém Zélandu existovala skupina, která vlastně jako pokračovala z toho původního. Povedlo se mu dostat ke kontaktu na některé členy, napsal jim a ty členové mu byli ochotní v podstatě jako naučit ho některé věci, předat mu, pokud měli nějaké letající svitky doma, odevzdat mu je. A vlastně prošel si takovým tím
tradičním výcvikem, který ve Smaragdovém moři v podstatě jako fungoval. Nicméně už nedostal nikdy jako oficiální iniciaci, protože vlastně jako chrám už byl zavřen. Takže vlastně už nikdy se jako nenavázalo a podle mě jako ani se už není možné navázat na úplně tu prapůvodní tradici toho Zlatého úsvitu, který vznikl jako v roce 1888. Nicméně Pacaleský jako většinu těch informací přetavil do knížek a najednou právě tady kromě Regardyho literatury byly zasvěcovací rituály, iniciační, s tím, že tam je do detailu v jeho knížkách vysvětlené, jaké božské formy si vizualizují jednotliví úředníci, co se tam děje v tom chrámu, proč se to děje. Prostě je to vysvětlené všechno do detailu. Vydal knížky například o evokačních rituálech v rámci Zlatého úsvitu, Tarot, kde je rozevírána ta magie barev a tak dále. Opravdu jako to portfolio je poměrně velké. Za mě je to jeden z nejlepších zdrojů, pokud se člověk chce začít věnovat nebo chce do toho trošku jako nějakým způsobem nazřít. Já Regardyho úplně nedoporučuju, právě doporučuju spíše Pacaleského. Další postavou je Dick Farrell. Původně byl členem řádu kulatého stolu, taky se narodil na Novém Zélandu. Ten řád kulatého stolu byl nepřímo součástí Warrera, dovezl ho tam Felkin, který ho pak nějakým způsobem rozšířil. Dick Farrell byl zároveň dlouhodobým členem řádu Bota, Servants of the Light, Škrovnovický a také Zlatého úsvitu, který je založen manželi Cicerovi. Za mě je to jedna z doteď z nejaktivnějších postav. Momentálně začal v rámci svého nakladatelství právě spolupracovat s Patem Saleským a vydávají nové verze všech těch původních knih vycházejících z toho Nového Zélandu. No, takže taky jako autora velmi výrazně doporučuji. Poprosím další slide. Whistleblower, neboli Izrael Regardy. Poprosím další slide. Izrael Regardy v mládí začínal jako Crowleyho sekretář. Pokud měl Crowley vliv na moderní řád Zlatého úsvitu, tak to bylo spíše skrze Regardyho. I když Regardy říkal, že magii ho Crowley nikdy neučil, nicméně Crowley intenzivně pracoval na tom, aby Regardy rozbil své struktury, takové jako konzervativní typu, že byl pořád panic, tak jako spolu navštěvovali lahké děvy, až z toho jako Regardy to rozbil, tak moc až toho chytnul kapavku. A ten nakonec to jako ve finále pak jako na ně vytáhl problém a rozešli se úplně v dobrém. Co se týče Zlatého úsvitu, iniciaci absolvoval v roce 1934 v rámci chrámu Stella Matutina v Bristolu. O 3 roky vydal pak to celé veřejné kompletní učení toho vnějšího řádu, s tím, že knížka zásadní úspěch neměla. Další problém obecně, co se týče Regardyho a všech materiálů, které jsou od něho k dispozici, je ten, že v čase, kdy on absolvoval iniciace, tak chrám v Bristolu se rozhodl revidovat rituály. To znamená, nějakým způsobem je osekal, změnil některé formulace a tak dále. A když Regardy odešel, tak se zase vrátil k těm starým. Takže jako Regardy vlastně dal ven jenom nějakou jako upravenou, nekompletní, neúplně dodělanou verzi. S tím, že vlastně on se Regardy rozhodl, že by bylo možná fajn, aby ten řád nějakým způsobem, respektive to učení přežilo, což bylo fajn. A vlastně díky němu dneska o Zlatém úsvitu víme. V roce 1937 se vrátil do USA, vystudoval chiropraxi, začal se věnovat psychoterapii, počas druhé světové války sloužil v armádě a po návratu získal doktorát v psychologii. Poprosím další slide. Izrael Regardy vlastně jako byl, a to je za mě trošku jako medvědí služba, kterou udělal Zlatému úsvitu a obecně jako západní magii, byl velký psychologizátor magie. V podstatě jako všechno vycházelo z nějakého jeho psychologického prostě jako rámce a na všechny magické techniky se ve finále díval v podstatě jako na nějakou psychoterapeutickou praxi, můžeme říct. Velmi dlouho byl mimo okultní veřejný prostor, spíše se věnoval editaci a redigování například některých Crowleyho knih, i když se s ním rozešel v dobrém. Ale bylo v konfliktu právě i s Crowleym po svém návratu do USA a dále vlastně s ostatními členy Zlatého úsvitu, kteří jako byli samozřejmě na něj naštvaní, že vypustil prostě jako to v úvozovkách tajné učení směrem ven mezi ostatní lidi. S nástupem hnutí Peace a New Age
se jeho díla v podstatě jako znovu dostali nějakým způsobem do oběhu, získali na popularitě. A Regardy se vrátil zpátky vlastně do magické komunity. Stal se přítelem mnoha okultistů, Lon Milo Duquette, od kterého tady vyšla knížka o Goethi a Můj život s duchy, Christopher Hayet, který vlastně jako psal hodně jako o Crowley, o Telemě, o Ordo Templi Orientis, Joseph Lisierski, který napsal velmi zajímavé knihy o evokaci a zároveň Regardy se na staré kolena věnoval alchymii díky fratru Albertusovi, se kterým měl kontakt a dělal i nějaké pokusy, u jednoho si spálil plíce, jo, a doživotně pak měl jako problém s dýcháním. Tak alchymie není to úplně jako bezpečný opravdu. Zlatý úsvit podruhé takzvanou velkou černou cihlu, to znamená komentáře k těm rituálům a to původní verze z těch 30. 40. let. Vydal znova v roce 84. Zároveň inicioval manžele Cicerovi, díky kterým se Zlatý úsvit rozšířil vlastně po Spojených státech a předal jim té iniciace. Můj osobní názor, Regardy nikdy nebyl jako úplně schopným, jak to říct, mágem Zlatého úsvitu. On ve finále jako absolvoval cca nějakých 8 iniciačních rituálů v rámci toho chrámu Kristovu a spoustu věcí jako nevěděl a neměl vlastně jako ani jak vědět, protože tam nezotrval jako moc dlouhou dobu. OK, díky na mě konec, poprosím další slide. a další, jo, už se blížíme ke konci. Paul Foster Case v roce 1908 vstoupil do chrámu Bostonu, díky jeho znalostem a zápalu rychle stoupal jednotlivými stupni. Po konfliktu s Moinou Metrsovou kvůli sexuální magii v roce 1929 založil řád Bulderus de Aditum, neboli Vota. Je to řád věnující se tarotu, tarotovým kartám, práce s tarotem. Byl velký odpůrce enochiánské magie. Dion Fortune, taky známe tady v Čechách díky knížce Psychická sebeobrana, teďka vyšla její knížka o kabale. Byla to velice aktivní postava britského okultismu, zakladatelka Fraternity of Inner Light, bratrství vnitřního světa, dnes Society spolek vnitřního světla. V roce 1919 vstoupila do Alpha et Omega a v roce 1922 z velmi podobných důvodů jako Case odešla. Já si nemyslím, že problém byl úplně v nich, ale byl spíše problém Moině Metrsové. A dále se věnovala spíše teozofii a zejména jako svému bratrstvu. Poslední honorable mention, manžele Cicerovi, jedny z nejvýraznějších postav moderního Zlatého úsvitu. Tady od nich v Čechách vyšla knížka Zasvěcení do praktické magie v 5 dílech od Iva Železného. Je to sebeiniciační systém. Vlastně v 1970, když se zavřel chrám na Novém Zélandu, tak manželé Cicerovi spustili dělání chrámu ve Spojených státech. Vlastně ti jako dodnes jsou nejznámější. A David Griffin je takovou bizarní postavičkou, doporučuji si dát do vyhledávače David Griffin Golden Dawn, vyběhne vás na jeho stránka, včera jsme se na ní se Sarkirem dívali, je to skvělé. Jo, to je tak absolutní bizar, že prostě jako to člověk neviděl. Taková jako vtipná postavička, tady jsem ho dal jako na závěr, jenom spíše jako pro srandu, respektive kam to v rámci Zlatého úsvitu může dojít. Tak poprosím další slide. Závěr, přímá linie už neexistuje, to je to, co jsem říkal, nemyslím si, že v podstatě se dá navázat na původní historický zlatý úsvit, ale ten duchovní proud se pořád vyvíjí, i když dneska už díky a zejména díky covidu už není spousta chrámů aktivních, obecně magické řády jsou v dnešní době v ústupu. Pro Zlatý úsvit a všechny ty organizace je to doba plná nových výzev. Děkuju. Zeptal jsem, jestli jsou mezi námi nějaké otázky. Určitě to bylo velmi vyčerpávající, Tomáš má nějakou otázku. Ďakujem. Ja by som sa chcel spýtať, viem, že Robert Felkin bol istého času istým spôsobom objaviteľom, respektíve propagátorom bahaizmu v Európe. Či sa on snažil nejako toto aj inkorporovať do toho učení Zlatého úsvitu? Spíše filozoficky než prakticky. Jako on opravdu jako tohle to bylo na Felkinovi zajímavé, on to vlastně jako moc nemíchal, jako ty východní věci. Tohle se dělo spíše jako až po období jako Felkinovi i jako jeho manželky a dcery, tam se to začalo jako promíchávat. Ona přeci jenom ta Austrálie měla trošku jako blíž k té Asii.
Takže jako tam ty vlivy byly podstatně jako silnější, ale tohle to ne. Felkin obecně byl takový jako networker trošičku, jako v rámci jako té britské okultní scény, takže on opravdu jako znal spoustu lidí a pomáhal právě jako zpropagovat spoustu věcí víceméně jako, tak jako ze své vůle, ale nemíchal to dohromady. Máme ještě nějakou další otázku? Tak podnikům moc děkujeme za přednášku.